Tak pojď. Cože? Mám jít, jo. Jo, paráda. Tak to nemá hled. Tak tam 22, jo. Spočítej si je. Ani rok jsem ti nepřidala, ani neubral. Jestli jo, tak nějak lépe. Tam 22, no. Taková nalož bramboráku. Já si to sfouknu, no. No jinak nebudeš nic čistý. Tak jo, no. A něco si musíš přát. Co? Něco si musíš přát. Jo, co? Jež, 22.